Příjemný večer z Chomutovské sportovní haly, kde dnes budeme sledovat zápas 6. kola severočeské basketbalové ligy mezi Chomutovem a Děčínem. Je to zápas, který zdejší diváci nemohli sledovat hodně dlouho a rozhodně se na něj dlouho těšili, Honzo Řápku. Děkuji, Krištofe Kousele, je to opravdu tak. Tyto dvě města, Děčín a Chomutov, se setkali naposledy v roce 2013. Tehdy ale oba týmy, respektive obě města, hrála tu nejvyšší basketbalovou soutěž. Dnes se tedy Děčín a Chomutov setkávají po nějakých 4 letech. Bohužel ale hrají o pár pater níže. Ano, a my už se teď můžeme přesunout k samotnému zápasu. Úspěšnost těch trestných hodů opravdu nebyla dobrá v první polovině a je to i jeden z těch důvodů, proč prohrává po 20 minutách hry s Děčínem 30-35. Nahrčel Pavla Malého, který zkouší za 3 body a úspěšně! Slaví vítězství, Děčín nedal nic zadarmo, ale můžeme říct. To vdal za kratší konec, prohrával 30-35, nakonec vítězí o drtivých, řekněme 28 bodů, 78-50. Viděli jsme zajímavé utkání, Chomutov se posune do čela tabulky severočeské basketbalové ligy.